Takhle to vypadá, když hodíte mentosku do plechovky koli. OK, kámo, to teče, ježišmarja. Takhle to vypadá, když hodíte mentosku do 2 litrovky Coca-Coly. OK, to vypadá hrozně cool, ježiš. No a v tomhle videu se dozvíme, jak to bude vypadat, když hodíme mentosky do 200 litrového barelu Coca-Coly. No a teď jdeme ten barel připravit. Na přetvoření tohle barelu na Coca-Colu máme jenom 2,5 hodiny, protože potom přijde Kubův kamarád. A my ho tím překvapíme a on je velký milovník Coca-Coly a furt, když hrajeme, tak furt pije Coca-Colu a nepije ani vodu. Udělal bys to i pro mě? Jo, kámo. Kdyby se zaplatil. Tak máme tady obrovský barel a potřebujeme ho teda předat na Coca-Colu. Samozřejmě budeme zase potřebovat nějaký potisk a protože fakt spěcháme, tak já dozvat Lukášovi, aby mi s tím potiskem pomohl. Tak jo, voláme, voláme. Hej, čau. Čus. Potřeboval bych od tebe zase něco. Teďka čas? Jako jo, no, ok, pojď. Mám tady zase barel. Hele, já bych teďka potřeboval 2D potisk Coca-Coly. Potřebujeme to hnedka jako udělat, kámo. Aha, ok. Dostaneš za to rohlík navíc, kámo, jako bonus. Takže budu mít za to na měsíc 2 rohlíky? Jo, kámo, budeš mít 2 rohlíky. Tak jo, zatím. Rovnou jdem do té tiskárny, musíme to stihnout, protože no, nemáme moc času, jdeme. Tak už jsme tady jdu to vyzvednout a schválně, jak to bude vypadat. Tentokrát mi to nestálo 1500, ale jenom 600 korun, protože jsem našel asi nejlevnějšího výrobce v Brně. Jdeme se to vyzvednout. Já doufám, že to bude vypadat dobře, že to nebude kvůli tomu vypadat nějak hnusně. Já chtěl, abych to natáčel, ale mám to tady. Jdeme rychle domů, protože nemáme moc času, musíme to udělat a doufám, že to bude vypadat dobře, jo. Tak jo, máme to tady a zase se jdeme podívat, jak to dopadlo. Tak jdeme to odhalit. O, Coca-Cola výtisk. Vypadá to dobře, podle mě. Tam je Pocket logo, Made in Brno. Jdeme to teďka oblepit. Obal Coca-Coly jsme nasadili na náš barel. Tentokrát nemáme ani izolepu doma, takže to musíme nalepit. Lepidlem mám tady korez, jo, kámo, českej. A potom mám tady lepítka. Jdeme na to. Ty vole. Jsi mi ale přilepil tenhle místo. Jo, málem přilepil mě místo v Coca-Coly. No a barel jsme konečně oblepili obrovskou etiketou. Kámo, to vypadá mega dobře na tom videu. Tak jo, takže obal máme hotovej. A můžete vidět, že oproti plechovce koli to vypadá fakt prostě skoro stejně, jo. Je to reálně plechovka koli, akorát velká. Jo, teďka nám to zbývá ještě naplnit, Kubo. Takže jdem pro nějaký kolik, kterýma to naplníme. Mám potřebovat 100 litrů Coca-Coly. Ještě jsem v životě tolik koli nekupoval. No, protože chci zároveň otestovat všechny typy koli, když už tady tohle video točíme. Takže myslím si, že jednu kofolu bychom do toho mohli nalít a vezmeme prostě všechny koli, co tady budou vůbec prodávat. Potřebujeme teda 100 litrů Coca-Coly. Zatím máme 2 litry, tak vezmeme a je tady nějakou freeway kolu. Další vezmeme samozřejmě normální Coca-Coly. Oh, těch vezmeme fakt hodně, už je půlka košíku plná, ježiš. A protože fakt chceme všechny typy Coca-Coly, tak teďka půjdeme z Lidlu do Billy a tam mají další typy Coca-Coly. Zatím máme dohromady 20 litrů Coca-Coly. Tam zbývá hodně koli. Tak jo, jdeme naložit první Coca-Coly. Kolu jsme naložili a šli do Billy koupit další, abychom měli všechny druhy koli, co se vůbec prodávají. Jdeme před další Billou, pojď jdem. Tak jo, naši přichutě koli lime, takže to bude nějaká limetková. Bez cukru, chcem tu zero. Jo, vezmeme ji na ochutnávku. Pepsi limetková, Pepsi bez cukru, Billa kola, WTF. Billa kola sugar free, vanilková Coca-Cola, tam má takový bílej obal, jo, a i bílý víčko. Tohle je kola za 9 korun, bez cukru. Tady jsou další 4. Samozřejmě musíme vzít i nějakou kofolu, jo, zase další kofola. Tak ještě vezmeme višňovou, uvidíme, jak bude chutnat. Upřímně si myslím, že nebude moc dobrá. No, višňová je ta nejlepší pokec. Višňová, to je moje láska. Tak jo, ještě RC kola samozřejmě. Ještě Dr. Pepper. Já jsem měl v Americe a byla to nejhorší kola, co jsem tam měl. Košík jsme pak už doplnili normálníma Coca-Colama. Fakt nevím, jak tohle dopravíme domů, jo. Stejně nám tady tohle se nestačí, ještě by muset do další Billy, protože tady nemají dostatek levný kolik, který chci koupit víc. Jdeme to teďka na sklad, aby jsme to nějak převezli a tím, že nemáme auto, tak to je fakt velký problém. Těch 100 litrů je jako kdyby se táhle 100 kilo. Jdeme převážet kufru Coca-Coly. Takže Kuba teďka nese sám asi 50 litrů, to jste teďka viděli, jsme mu to naskládali. Tady v tom kufříku jede asi 20 litrů Coca-Coly. Týtaž to jsou další 4 litry koli a v batohu má nějakých asi dalších 10 litrů koli. Takže vlastně kromě těchhle 6 kol vlastně všechno nese Kuba. Jo, jsme v další Bile a máme další 20 litrů levný koli. Jako reálně, tohle už je třetí plnej vozík koli. Jo, za chvilku už přijde Kubův kámoš Adam a musíme mu stěhnout tu kolu taky připravit, takže jdeme na to. Tak beru všechny mentosky, co tady vůbec prodávají. A tak jdeme, no. 100 litrů koli teďka táhneme. Vše jsme potom odnesli pěšky až k našemu barelu. Tak už jsme zpátky doma se všema kolama a jdeme je tam postupně nalívat. A řekli jsme si, že když už tady máme rovnou všechny koli, tak uděláme i ochutnávací test všech kol, co se v Česku prodávají. A rozhodneme v tomhle videu, která z těch kol je nejlepší. Můžeme rovnou začít. Tak jo, beru tady vanilkovou Coca-Colu. Solidních 6 z 10, chutná to fakt jak vanilka. Jdeme tam nalít první kolu, potom tam budeš jenom přibývat a přibývat, jdeme na to. Myslíš takhle jako, to je dobře, jo? Kamo, lít na kameru kolu prostě. Oh shit, tak to hrozně bublá. Podívej se, jak to bublá, to bublá, jak když máš nějaký olej. Tak jo, mám tady další kolu a to je kofola. Solidních 7 z 10. Tak jo, jdeme na další kofolu. To je hrozný, to hrozně bublá. Doslova já nemůžu už udělat, aby to ani méně bublalo, ale ono to i tak prostě hrozně bublá. Tak jo, to bychom měli vylít, jdeme na další. Tak jo, máme tady další kolu a to je nějaká retro edice kofoly. Solidních 7 z 10 opět. Mimochodem, tenhle barel Coca-Coly nebudeme ředit vodou ani ničím podobným. Chceme, aby tam byla fakt jenom kola. Malý další. To hrozně hezky bublá, když to slyšíš vevnitř. Tak jo, máme tady další kolu a to je Dr. Pepper, takže jdeme ochutnat.
není vůbec dobrá, jak Pokec říkal, to je strašně umělý. Z lítosti 2 z 10. Tohle bych klidně byl do záchodu, kdybychom to nepotřebovali. Hej Pokec, počkej, tady to nepatří. Kam jdeš s tím? Jdu vylít na záchod. Jak vylít na záchod, my potřebujeme největší Coca-Colu na světě, kámo, to nevýlivej do záchodu. To je hnusný. To se rozplyne v těch litrech. No to ale hodně bublá teda. Můžete tady přímo vidět, jak je v tom spoustu bublinek, takže si myslím, že ty mentosky by měly fakt dobře fungovat, protože ty bublinky se tam zatím drží, ale vidím, jak tam rychle ubývají. Jdeme lít další kolu, tohle ta z intra videa. Máme tady další kolu a to je Pepsina, je to bez cukru, takže pokud se chce asi zabít, nevím. 6 z 10. Je to bez cukru, tady co čekáme. Oho, kamera už tam plave. Skoro nejde vidět. Ale ona tam plave reálně, ona bude plavat na té kole prostě. Protože Kubův kámoš přijde už za chvilku, tak já tam zatím budu lít koli a ty mezi tím ochutnávej. Další kolu, co tady máme, je byla kola. Tohle je hnusný, tohle jako mě fakt vůbec nechutná, takže jeden z 10, to možná horší jak ten Dr. Pepper. Kdo to tam vylít? Tak kdybych to do záchodu, kámo. Tam je takový trik, že když to roztočím, tak by to mělo rychleji se vylít, takže jdem to zkusit, ale teď už si nemám moc plnou. Kámo, ne to hrozně bublá. Oh, tak to nám nevyšlo, dobrý. Jdeš dál ochutnávat. Jo, máme tady další Pepsinu a to je limetková, takže jdeme ochutnat. Cítím tam jako fakt ty limetky strašně málo, takže moc mi nechutná. 4 z 10. No, tak jdem to vylít, takže jdem na to. Můžeme vidět, že tady kamera už plave, takže kamera už míří úplně kam jinam. Musíme rychle, protože fakt za chvilku už tady bude a ani z desetiny podle mě to zatím není plný. Mimochodem tuhle kolu určitě nebudeme plnit až úplně nahoru, protože do toho budeme házet mentosky a já nechci mít v celé kuchyni vylitou Coca-Colu, jo? Takže toho důvodu nalijem nějak do půlky a pak do toho zkusíme hodit ty mentosky. Coca-Cola Zero, já nevím, mám to ochutnávat dobře. Výkosti 6 z 10. Kamera už odplavala nikam. Další kolu, co tady máme, je Coca-Cola Zero, takže jdeme ochutnat. I když je bez cukru, tak je stále chuťově dobrá, takže nechápu ten hejt na ní. Takže dávám 8 bodů z 10. No a Kubo, když je taková tak chutná, nechtěl bys si rovnou celou exnout? Kámo, do toho mě nemůžeš nutit. Když to zvládneš do 45 sekund, tak já mám 3000 korun. OK, to zní dobře. Tak jo, zapírám ti časovač právě teď a běží ti 45 vteřin, pojď na to. No a mezi tím, co Kubo bude exnout 2 litry Coca-Coly, tak já vám řeknu o sponzorovi tohle videa World of Tanks. World of Tanks je free-to-play hra s masivními tankovými bitvami, kde ovládáte svůj vlastní tank. Tahle hra zaslouženě vyhrála spoustu cen, protože je fakt zábavná. V téhle hře musíte spojit strategii s akcí a se spojenci porazit protější tým. Můžete hrát i s kamarády, což jsme nedávno využili svým kamarádem Medvídkem a na herním kanále si zahráli World of Tanks spolu. Ve hře je přes 30 detailních map a pořád přibývají další. Takže stahujte a hrajte. Ještě máš 15 sekund, to stihneš. Když použijete při registraci kód COMBAT a nebo kliknete na první odkaz dole v popisku, získáte spoustu bonusů. Cromwell B 6. úrovně, 250 000 kreditů na 7 dní prémiový účet a 3 prémiový tanky k pronájmu na 10 bitev zdarma. To odplatí pouze pro nově registrovaný. Tak jo, Kubo, máš poslední vteřinu. A nestihl si to. Ukaž, kolik z toho vypil. Půlka není vůbec špatná, za ani ne minutu vypít. Tak za tu snahu, že ses aspoň snažil, ti nedám 3000, ale aspoň 2. Tady máš 2. Díky, brother. Pokračujem s videem. Jinak mezi tím, co ty jsi ochutnával, tak já už jsem tam vylil aspoň tak 10 nebo 20 litrů tý levný koli. Ještě nám tak hrozně moc koli zbývá, že to je nemožný. Jako... Tak jo, další kolu, co tady máme, tak je tady ta levná za 10 korun. Můžu dát 0 bodů z 10? Jo, můžeš. Protože tohle si to zaslužíte, je tak odporný. To vůbec nemá žádnou chuť, to je jak kdybych reálně prostě pil nějakou obarvenou vodu, takže 0 z 10. Máme tady další kolu, jmenuje se to Freeway Cola, takže jdeme ochutnat. Takže dám tomu z 2 z 10 a jdem tam taky nalít. Tady ta pění docela hodně. Další kofola, taky tady citronová. Tomu dodávám 3 body z 10. Buble to míň než ten freeway z toho Lidlu. Mě tady to bublání hrozně připomíná, když jste u moře a jako máš vlnu na pláži, která se úplně začne přelívat a pak máš takový to syčení, taky ty soli. Úplně stejně jak teďka u té kole. Ty vole, co to meleš, ty vole. Byl jsi někdy u moře, Kubo? 5x po sobě. Já už, kámo, ani nemám doslova kam dávat ty další petky. Takže není místo. Kámo, kolik mám víček z toho? Co s tímhle jako mám dělat? Tohle to tam je přepálená. Kdo jí? To zde nesl ty Kubo tuhle zrovna. No to teda ne. Jo, já jsem to celý mokrej. Ono se to dá čekat, že když vylíváš 200 kol do velkého barelu, že aspoň jedna bude přepěchovaná a pak ti to totálně odpálí, no ale nečekal jsem to. Tak jo, máme tady další kofolu a je to višňová a na tyhle kofole jsem byl dřív závislý, fakt jsem si ji kupoval každý den. Tohle kofolu mám stále rád a je to můj favorit, takže 10 bodů z 10. Takže jdem mu tam vlít, je mi to sice líto to tam vylívat. Bohužel, potřebujeme, aby to bylo co největší, aby byl co největší výbuch těch mentosek. Měl jsem tě rád, kámo. No, to je taková škoda, co vylívat. Finální kola je tady klasická Coca-Cola. Krásných 10 z 10. Huh?
Sorry, kámo, to hrozně bouchá tady ty koly za 9 korun. Mají tam asi nejvíc oxidu uhličitýho. Jdeme tam vylít a zase bublá docela hodně, jak ta freeway kola z Lidlu. Mimochodem, když jste se tady na co využiju těchhle 100 litrů koly, míváme často ucpaný záchod, tak přemýšlím, že to asi využijeme to čištění, že těch 100 litrů postupně přeliju do té kanalizace a myslím si, že to tak pročistí ten záchod, že to bude už v pohodě. Jsme kousek za půlkou lití Coca-Coly a dneska to fakt neředíme. Jak můžete vidět, tak prostě ty koly jsme tam vylili už minimálně 40 litrů, jo. Já vím, tohle video bylo fakt drahý, takže určitě dávejte odběr, protože tohle video si to zaslouží. Kámo, za 10 minut je tady. Kámo, tak to musíš všechno vylít, dělej. Ber ty flašky. Kámo, vylejem všechny 4 za raz, počkej. Můžeš si ušetřit práce, jo. Otevřu si všechny víčka těch 4 Coca-Cola za raz a potom je tam vyliju za raz, hele. Jo, jestli tohle bude fungovat, tak za to nemůžu já. To jsem ještě fakt nejel, takhle kámo, 4 Coca-Coly. Dobrý, jdem to tam nalít. Oho! Kámo, tak to je jiný pavr. 4 koly za raz. Let's go. Máme to tam. Teďka finišujeme, on by tady měl každou chvilku být. Už tady měl být. Asi bude mít chvilku zpoždění. A to nám upřímně pomáhá, protože teprve teďka dolíváme poslední kolu a připravíme to na ty mentosky. Tak jo, poslední Coca-Cola. Je to ta plechovka, to jsme si schválně nechali nakonec, protože děláme obrovskou plechovku. Musíme tam jako poslední vylít plechovku. Potom si připravíme mentosky. Počkáme si na Adama a překvapíme ho s obrovskou Coca-Colou. Jdeme tam najít tu kolu. OK, poslední kola. Ach jo, máme to hotový. Jsem rád, že nám to vyšlo. Ta kola je nalitá přesně do půlky barelu, takže tam máme nějaký prostor pro ten výbuch. Těma mentoskama. Tak jo, Adam zvoní, že právě přišel, takže jdeme mu otevřít, ne? Jdem. Kámo, já doufám, že mu to udělá radost, hlavně ten výbuch. Bude podle mě fakt hrozně cool, on jako fakt pije jenom kolu, ale bude to takový jako trochu random dárek. Tak jo, jdeme mu otevřít. Ty vůbec nevíš, co tě čeká, že jo? Ne. Není to jenom tak, že jsi přišel, máme tady kámo pro tebe překvápko. Tak jo, kámo, pojď sem. Ty vole, co to je? Kámo, to je největší kola na světě. Co si děláš srandu a to mám jako vypít. Tak jako, jestli dokážeš vypít, tak klidně. Ale my máme s tím takový menší plán ještě, víš, to jsme chtěli takový překvápko. Mentosky. A ty chceš jako tady v kuchyni udělat? Nejseš první, co tady tohle říká. A ještě předtím, než tam udíme mentosky, tak dám Adamovi ochutnat. Ochutnat svůj dárek. Kámo, není to jako špatný, ale hodí tam cítím vyšení. Fakt, kámo. To je kámo, jako fola. Co jste do toho všeho narvali? Plně všechno, co jako reálně se tady prodává. Fakt, že jo, tam necítit výše. A co tam cítit bublinky? Co? To by fakt mohlo vybouchnout, co tam pořád cítit bublinky. Máme tady světlo a to když natočíte směrem do té koly, tak vidíte, jak rychle ty bublinky odchází pryč. Tak to tady teďka vysypat všechny mentosky, které potom zaraz hodíme do té koly. Tohle se teprve jedno balení. A těch mentosek tam hodíme asi cca 100. Do misky jsme vysypali přes 100 mentosek. Máme tady misku plnou mentosek a jdeme to tam nasypat. To jako fakt bojím teďka o svůj dům v tuhle chvíli, ale hodím tam pořád jenom jednu testovací mentosku, abych se potom fakt jako nevytopil dům. 3, 2, 1, teď. Kámo, trošku to vypěnilo tam, vidíš tady ty pěny? Jo. Tak jo, není to nebezpečný, jenom to trošku pění. 3, 2, 1, teď! Už to jde. Kámo, to fakt pění reálně. Oh, to vypadá, že to každou chvilku jako vyletí nahoru, vidíš to, ne? Jo, kámo. Ta kola úplně jde hrozně cítit tady teďka. Kámo, tak to je mega hustý třeba, a jak to furt bublet. Až čím dál víc jako mi přijde, že to prostě nepřestává. To je extrémní elegance. Já ti říkám, ještě trošku mentosek a normálně bychom tam měli vodu. Normálně to vrtí do suchu, kámo. Extrémně. Kámo, to je, když bys vařil takovou tu úplně čarodejnickou polívku prostě, jak čarodejové vždycky. Tornádo Coca-Coly. A máš to ještě pořád bublinky, nebo jsme vybublali? A to budou mě bubliny, Tak co, jak se ti líbil tvůj dárek? Kámo, extrémně, hej, jako nejradši bych si to vzal domů, ale bohužel nemůžu, protože nevím, jak bych to vzal sebou do autobusu, ale tak to naberu zpátky do petek a můžu si to vzít. Tak jo, hele, tak zatím, čau. Tak jo, čau. A vydávejte odběr a like pro víc takovýchhle videí, protože tyhle videa dají extrémně moc práce a stojí hrozně moc, takže pokud jste víc takovýchhle videí, tak dajte odběr a tě můžu dál točit. Zatím, čau.